závodníci. Dámy a pánové, finále do 120 cm. 6 kamer, červená přilba. Igor Kopec-Ovčinský, přilba modrá. Jarmo de Vries, přilba bílá. Žlutá přilba. Patrik Mikel, Česká republika, startovní číslo 17. Za Whitetech, britský reprezentant, zelená přilba. No a Daryl de Vries, holandský jezdec s černobílou přilbou. Dámy a pánové, finále o nejlepší jezdce Evropy v kategorii juniorů do 125 kubických centimetrů. Startovní číslo 17 se žlutou přilbou je český jezdec a je to vítěz letošního závodu o titul mistra Evropy v kategorii do 125 kubických centimetrů. Víte výsledky. Patrik Mikel, první této jízdě, první celkově, v čase 81:40. Za Whitetech britský jezdec skončil na druhém místě. Jarmo de Vries na místě třetím, startovní na místě čtvrtém, Viktor Meyer, no a na šestém místě. Dámy a pánové, smlouva samozřejmě na vyhlášení těch nejlepších, a jak už jsem říkal, bude se konat ve věži. A já si kráčím pro nejlepší 3 jezdce.